Čau lidi a vítejte konečně u mého prvního videa. Jo, určitě jste si říkali, ježišmarja, to je blbý video, proč by se na něm měl dívat. Ale to nevadí. A tak jsem si řekl, že bych mohl natočit něco trochu staršího. Ale pozor, už se to vrací do mody, takže jsem se to naučil. Je to Pokémon karetní hra. Takže teď si vysvětlíme malinko, jak se to hraje. Ukážeme si základní typy a tyhle energitky, které jsou pro tuhle hru velice důležité, ale i Pokémon jsou důležitý. Takže jsou tu na vodní typy, lesní typy, ohnivé a tahle mimořádně speciální, ta je dvojitá na normální. Tohle je normální, temná, psychická, kovová, volná karta se to jmenuje Free Card, potom je to elektrická a kamenná. Tohle jsou základní energitky. Takže jo, ale je tu problém. Když lidi mají hrozně moc karet a tak to rvou všude možně, já nevím, pod postele a mají to hrozně rozházený. Proto se udělali tyhle jakoby bedínky na to. Jakoby je to na to, aby se ti Pokémoni všude možně neváleli. A můžete si to dávat do gumiček a dávat si to po typech, třeba vodní, ohnivý a tak. Je to velice úsporné mimochodem. A pak jsou ještě taková alba na toho. A tam se jakoby dávají jenom ty, co jakoby chcete. A dá se to dávat třeba po typech, jak jdou po sobě ty vývoje. O vývojích si potom řekneme ještě trošku víc. A teď se přesuneme skoro se přesuneme k té hře. Takže jo, tohle je, jakoby ze spodu je deska, na které se hraje Pokémon. Tady můžete vidět ty energitky, co jsme si ukazovali. A tady jsou, jak se přesně jmenuje. Ale vidíte, je to prostě free. Taky jsem to moc nechápal. Prostě free. A pak ještě se teďka přidali úplně noví Pokémoni. Jsou to takový speciální, velice speciální. Pak tu je ještě ke hře tady k tohle. To je, když si uzdravíte Pokémona, tak se tohle na něho dá. To si vysvětlíme ještě později. Tohle je něco jako když uberete cizímu Pokémonovi HP, což si taky ukážeme později. Pak tohle se dává, když máte energitku a tam mu dá jed. Ten mu to ubírá, tak to se dá na toho Pokémona. Ale každá hra se začíná hodem jakoukoliv mincí. Tahle mince má jakoby dvě strany, na jedné má Pokémona a na druhé má černý Pokéball. A to se hodí a komu co padne, tak ten jakoby začíná. Ale hlavní je ta druhá strana, kde jakoby každý hráč má jednu stranu. Takže balíček už připravený, pozor, do tohle balíčku se musí dát Pokémoni, energitky a i trenéři, třeba jako je tenhle. A ti trenéři potom, to si ukážeme v dalším videu, co nějací dělají. Z tohle balíčku si vezmete 7 karet, které dáte sem. Na ty se potom budete moc dívat. Ale pak jsou tu i odměny, které už jsem si přichystal. Ty se dají semka. Protože jakoby to je za odměnu, když zabijete soupeřovi Pokémona. A mám tu základní Pokémony. Jsou tu 2 energitky, 1 trenér. Tenhle zrovna, když jakoby oživíte Pokémona, tak mu dáte tady tohle. To jsme si už ukazovali. A Pokémon, jakoby můžete tam dát jenom Pokémona zatím, co má Basic, což je tady tohle. A to znamená základní Pokémon. A ty základní Pokémony si dáte sem dolů. Já mám 2, takže si tam dám 2. A jakoby až budou 2 kola, tak si na ně můžete dát jejich vývoje. Ale jenom na jednoho, takže pozor. Potom další důležitá věc, energitku můžete dávat jenom jednu za kolo, takže pozor. A hnedka jak začnete hrát, tak vyložíte Basic Pokémona. To dáte na to, kde se bude zápasit. A můžete mu dát jednu energitku. Až uplyne kolo, tak mu můžete dát vývoj. A dám i Eevee. Hnedka. A on, až bude mít 2 určité energitky, pozor,
na tu volnou, tak můžete dát jakoukoliv. Můžou to být klidně 2 listový, a i když tady je nakreslená 1 listová, ta druhá je jakoby jakákoliv. A až bude mít ty 2 energitky, tak může útočit 20 na soupeře. A tohle je coby záboje, ale teď si ukážeme evolvy, což znamená proměny v Pokémona. Jsou to pro tady tohle Pokémona. On jakoby nemá žádný vývoj, menší ani větší. A jakoby je to jedináček. Tenhle Gliscor je sice, má jiný vývoj, ale bohužel tenhle je speciální, takže pozor na ně. Pak jsou tu dvojce. Jsou to Pokémoni, který mají větší vývoj. A třeba každý druh má svůj vývoj. Ale nejsou jenom 2 vývoje, jsou i 3. Což třeba má Reinhorn. Je to Pokémon druhu kamenného a všechny jeho druhy jsou kamenné. Bohužel vývojci téhle hry udělali u některých třeba chybu. Třeba u Piplapa, tak jeho největší vývoj udělali na kovového. Nechápu proč. Ale máme tu velký problém. Lidi si totiž pletou EV, jejich vývoje. A pletou do nich tohohle Pokémona. Říkají, že to je větší vývoj Eevee. Ale není to žádná pravda, lidi, tak prosím, nevěřte tomu. Sice Eevee má hodně vývojů a se to občas některým mají plete, ale mají hodně prostě, což je velice obstojné. Nechápu, jak to vývojáře mohlo napadnout jich udělat tak moc. A tohle bude konec tohohle videa. Takže určitě se nezapomeňte koukat na další. Určitě za chvilku vyjde video s trenérama a taky nějaké vaření, na koho si určitě někoho pozveme. Takže doufám, že se kouknete na tohle video, naučíte se Pokémony hrát. Pozor, tyhle Pokémony se dají koupit všude, skoro úplně všude. A i v Olympii, tam jsou trošku dražší, ale jich tam hodně. A bývají i už jako hotové balíčky, takže na to občas pozor. A takže se mějte dobře a čau a hrajte Pokémony.